Čau a vítejte na čínském potítku. Je to taková opět demo verze nahrávaná na mobil, kde si dneska budeme, jak jsem slíbil, vyprávět o Wanchurově novele z roku 1926 Rozmarné léto. Tak děj vezmu velice stručně, jednak proto, že to tak dělám vždycky, jednak proto, že si ho můžete najít kdykoliv na internetu a hlavně proto, že děj u téhle knížky vlastně není vůbec důležitý. Takže odehrává se to v červenci nejasného roku ve fiktivním městě Krokovy Vary. Ten děj zabere jenom 3 dny vyprávěcího času a postav je tam všeovšude 6, které mají nějakou roli. Jsou to 3 přátelé, už postarší, štramáci. Je to Antonín Důra, to je majitel lázní nebo koupaliště, plovárny, potom kanovník Roch, jeho kamarád, a major Hugo, major proto, že to je bývalý voják. Pak tam ještě hraje roli Antonínova manželka Kateřina. Oni s tím Antonínem už, to je takové to typické manželství po 20 letech, už se nemilují, jsou spolu ze zvyku. Kateřina navíc není žádná krasavice, takže Antonín tíhne k záletnictví. No a tu relativní idylu tady toho fiktivního maloměsta naruší příjezd kouzelníka, ten se jmenuje Arnoštek, a jeho krásné pomocnice Anny. A jak říkám, ten děj nejde tam o nic jiného, než o ten manželský spor, o tu, řekněme, manželskou krizi Antonína a Kateřiny. A zároveň o to, že všichni 3 protagonisti se de facto snaží dostat do postele kouzelníkovou pomocnici Anu. Zkusí to všichni 3 a ani jednou se to nepodaří z různých důvodů. Nejdřív to zkusí Antonín, jenže přistihne manželka Kateřina. Antonín je poleje vodou jeho i Anu a snaží se to nahrát tak, že ji jako zachraňoval, jo, je to na plovárně, ale Kateřina mu to neuvěří a na protest uteče do Maringotky kouzelinka Arnoštka. Což je paradoxní, protože tam žijou ve 3 i s tou Anou. Potom druhý den to zkusí zase ten kanovník Roch, myslím teda dostat se do postele s Anou, a opět skoro se mu to podaří, jenže oni jsou teďka u té Anny v Maringotce a z hospody jdou nějaký opilí výtržníci a oni tu Maringotku napadnou, chudák kanovník málem přijde o ucho, jeho kamarád mu opak teda zašije a zachrání ho, ale nakonec to zkouší i major Hugo po jednom tom představení kouzelníkově, kdy ten kouzelník spadne z lana a zraní se, takže to představení musí dokončit ta jeho asistentka. A na ní to teda zkusí i ten major, jenže přistihne kouzelník Arnoštek, majora zmlátí holí. No a na závěr už vidíme jenom to, jak z městečka kouzelníkova Maringotka odjíždí. Takže jak vidíte, děj je naprosto zanedbatelný a ty kulisy dějové by mohly být úplně jakékoliv. Nehraje to žádnou roli. Pokud sledujete moje videa pravidelně, tak víte, že se vždycky snažím nějak, aby to na sebe navazovalo a zapojovat ty texty, o kterých mluvím, do dobového kontextu, ale i do kontextu, řekněme, literárně historického a do kontextu myšlení o literatuře. Zkusím to i tady. Víte, že Wanchura byl člen Devěcilu, dokonce jeho první předseda, což bylo nejvýznamnější české avantgardní uskupení. A v roce 1926 zrovna avantgarda provozovala ten takzvaný poetismus. Jo, jestli nevíte, co je poetismus, pusťte se naše video, které jsme na to dělali. Rozmarné léto je jedním z mála prozaických pokusů o aplikaci poetismu. V poezii tam to bylo snadné. Nezval, Bíbl, Závada, Halas, Volan, trošku Zahradníček, Seifert. Tihle všichni psali poetistické nebo částečně poetistické nebo aspoň poetismem ovlivněné básně, nebo sbírky, skladby, cokoliv. Ale v proze to nebylo tak snadné. A právě Rozmarné léto se dá k poetismu rozhodně zařadit. Proč? Tematicky to naprosto naplňuje předpoklady poetismu nebo obecně avantgardy. Jednak tematicky, jo, tam máte ten motiv toho kouzelníka, jo, lidová zábava je typická pro poetismus, k níž náleží i kouzelníci, iluzionisti, provazochodci, akrobati, tohle všechno Arnoštek je. A zároveň je tam ne příliš nápadně, ale je tam přítomná i kritika maloměšťáctví, která byla společná nejen avantgardě, ale de facto celé meziválečné literární scéně. Naprosto modernistické, avantgardní je to dílo především, nejenom tematicky, ale především po formální stránce. Nejzajímavé je jednak to, že Wanchura nepoužívá uvozovky. Takže je někdy dost těžké rozlišit mezi řečí vypravěče, mezi promluvami postav. Je těžké říct, co je jenom neznačená přímá řeč, co je polopřímá řeč a tak podobně. A taky je zajímavé to, jak Wanchura nakládá se svým vypravěčem. Ten vypravěč je
Ve škole tomu říkáte R-formový, pokud mě sledujete, víte, že tomu správně máme říkat heterodiegetický. To znamená, vypravěč není součástí toho fikčního světa, kde se děje rozmarného léta odehrává. Ale on je velice skrytý, on je nenápadný a z větší části se omezuje jenom na konstatování typu a Antonín řekl, že Kateřina uviděla, jo, jenom stroze popisuje, co se v té knize děje, ale nijak moc nehodnotí a dokonce ani nepopisuje. Nedává nám nějaké popisy charakterů nebo vzhledu postav nebo neříká nám, jaké je počasí. Tohle všechno totiž dělají samotné postavy. Tohle je velice, velice moderní postup. Nebo tenkrát aspoň bylo samozřejmě. A řekl bych, že by byl vlastně i dneska, protože Vančurovo rozmarné léto nemá příliš obdoby. Jo, není moc děl, které se mu podobají. Víte, ono v literatuře obecně platí, že je řeč vypravěče stylizovaná. Jo, to víme všichni, to si uvědomujeme, že v próze obvykle, když mluví vypravěč, tak to nezní tak, jako by mluvil skutečný člověk. Ale co už si možná neuvědomujeme, je to, že je hodně stylizovaná i přímá řeč, že je hodně stylizovaná i řeč postav. Protože i když se třeba autor snaží, aby to znělo přirozeně, on toho nikdy nedosáhne. Jednak to může být tím, že mu v tom něco brání, třeba nějak žánr té knihy. Jo? Vezmeme zase třeba Harryho Pottera, všimněte si, v Harry Potterovi nepadne sprosté slovo. To je prostě nesmysl. Řekněme, když mluví Voldemort, tak řekněme, že ten si může hrát na nějakého jako toho vznešeného padoucha, který hovoří jako nějakou vyšší řečí. Ale když tam máte nějaké ty smrtjedy pologramotné, že nějaký ten Dolohov a tyhle lidi, ty prostě by nemluvili tak, jak mluví. Ty by prostě řekl Harrymu Potterovi, teď chcípneš ty hajzle. Ale to samozřejmě Rowlingová nemůže napsat, protože to je knížka pro děti. Takže jednak to může být takovýhle typ omezení, ale hlavně, my kdybychom přepsali skutečnou přímou řeč na papír, tak by se v tom hrozně špatně orientovalo. Uděláme takový pokus. Já samozřejmě, když mluvím na potítku, tak dělám chyby a zakoktávám se, ale přesto se snažím mluvit spisovně a snažím se mluvit srozumitelně. A teďka zkusím předvést nějakou úplně typickou svoji linku, jak já mluvím v normálním světě a přepíšu to a vy teďka uvidíte na obrazovce. Zkuste si to zastavit, zkuste si to přečíst a uvidíte, jak těžko se vám v tom bude orientovat. Jo, v tom, jak vypadá skutečná přímá řeč a ne ta literární. Jo, takže jdeme na to. Jo, takže teďka vidíte, že i kdyby někdo psal román o mně a chtěl by napsat přímou řečí to, co jsem teďka řekl já, tak v té próze by to musel vybrat úplně jinak. Nejde jenom o to, že mluvím nespisovně nebo že dělám gramatické chyby, ale celá ta stavba věty by byla nesrozumitelná. I když se spolu normálně bavíme, tak tomu rozumíme. Ale když se to pak převede na papír, vypadá to jinak. V literatuře, čím modernější literatura, tím více autoři snaží o to, aby ta přímá řeč postav zněla reálně. Jo, aby skutečně zněla tak, jako zní ve skutečném světě. A jak jsem řekl, nemůžu toho dosáhnout absolutně, ale snaží se o to. Ta stylizace je čím dál menší. Ale co udělal Vančura? On to udělal naprosto přesně obráceně. On vzal přímou řeč postav, nebo v případě rozmarného léta neznačenou přímou řeč, ale to není důležité, a úplně to obrátil a místo, aby se snažil ji přiblížit reálné řeči, tak on ji stylizuje až do té míry, jak to známe z rozmarného léta. Všichni znáte tu promluvu většině citovanou, tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. A spousta dalších případů. Jo? Vančurovy postavy mluví tou barokní češtinou. Používají přechodníky, archaizmy, velice složité větné konstrukce, neobvyklou syntaktickou stavbu vět. Tam obvykle máte přehozené přídavné jméno a podstatné jméno. Jo, jakože přívlastek je až za substantivem. Přístroj Celsius jsem minule uváděl jako případ. A co tady Vančura dělá? Místo, aby se pokusil nějak napodobovat realitu, tak on ji paroduje. On to otočí a on celou tu promluvu vyhrotí. A tím právě dosahuje toho komického efektu. To je důvod, proč rozmarné léto vzbudilo takový ohlas a dodnes ho čteme. Očividně to není kvůli ději. To je kvůli jazyku, kterým postavy Vančurovi v rozmarném létě mluví. A jak jsem říkal, chci opět trošku propojit i to, o čem mluvím dneska s jinými videy. A pokud si vzpomínáte na video o Kunderovi a jeho esejích, tak sám víte, že jsem říkal, že Vančura je de facto jediný český autor, kterého Kundera zmiňuje a kterého uznává. Ostatně už první kniha o teorii románu Kunderova, Umění románu se ta kniha jmenovala, byla věnovaná přímo Vančurovi. A taky jsem zmiňoval, že Kundera zmiňuje ty čtyři výzvy románu. Že? Ta výzva snu, výzva myšlení, výzva času a především výzva hry. A právě u Vančury ta hra, to je to, co Kundera tak obdivuje.
Protože místo, aby Vančura se snažil psát nějakou uměleckou literaturu, jak mu ji diktuje doba a jeho okolí, kontext, tak on tohle všechno paroduje. On si jenom hraje a nám je naprosto jasné, že to, co čteme, není nějaká zpráva o reálném stavu světa. Že to je jenom hra, kterou autor hraje svým čtenářem. Především prostřednictvím toho, že postavy nahrazují funkci vypravěče a za druhé tím, o čem jsem mluvil, tou parodizací, tou inverzí promluvy, jo? Že místo, aby promluva postav byla reálná, zněla realisticky, tak zní barokně a proto naprosto směšně a parodicky. Ostatně parodie byl další z typických avantgardistických postupů. No a ještě jsem zmínil dobový kontext. Ta česká meziválečná scéna byla strašně, strašně heterogenní a rozvrstvená. Proto byla tak zajímavá. Tenkrát byla demokracie, takže každý si mohl říkat a myslet víceméně, co chtěl. Měli jsme tu autory komunistické, většina z nich byli avantgardisti. Měli jsme tu katolíky, Čapkovy demokraty, expresionisty, socialisty. Potom samozřejmě ještě ta rezidua 19. století představovaná pozitivisty, jako byl třeba Arne Novák. Ale všichni, snad teda s výjimkou právě Arne Nováka, který už byl trošku pase a mladí autoři se s ním moc nechtěli bavit, tak všichni se shodli, že Rozmarné léto je mistrovské dílo. Oni se spolu neustále hádali tyhle skupiny, ale Vančuru vzali na milost. Avantgarda jistě, bylo to avantgardní dílo, takže oni byli nadšení z toho. Demokratická literatura taky, jo. Dokonce Josef Čapek udělal obálku k prvnímu vydání Rozmarného léta. No a i katoličtí autoři, kterým samozřejmě komunismus byl vzdálený. Měli s ním samozřejmě některé programové průsečíky, řekl by se jazykem dnešních politiků, ale jinak to byly dva rozdílné světy, už samozřejmě proto, že komunismus byl ateistický, že? To katolíci nemohli přijmout. Ale Rozmarné léto, jo, třeba nejvýznamnější katolický kritik Bedřich Fučík, ten byl z Rozmarného léta naprosto nadšený, protože on měl hodně rád, když se propojovala forma s obsahem, když, řekněme, formální stránka díla odpovídala obsahu. A přesně tohle našel Fučík v Rozmarném létu. A mimochodem, když jsem zmiňoval to, že komunisti byli ateisti a katolíci byli katolíci, tak u Vančury dokonce ten jeho ateismus ani katolíkům nevadil. A oni si proto našli zajímavé vysvětlení. A teďka už odskočím k Markétě Lazarové z 30. let, která se rouhá proti Bohu, čtí síru a oheň na nebesa. Ale jiný katolický autor, Florian, vydavatel ze Staré říše, západomoravské, tak on řekl, že přece Vančura není z těch, kterým by stálo za to bouřit se proti ničemu, co neexistuje. Takže doufám, že jste si z toho odnesli aspoň něco zajímavého a příště psali jste si o Baudelaire a o květy zla, takže bude Baudelaire a budou květy zla.